Dejte pozor, abyste nepohrdli ani tím nejprostším člověkem. Věřte tomu. Každý z nich má anděla, který ho stále zastupuje před Bohem. Přišel jsem zachránit ztracené. Když má někdo 100 ovcí a jedna z nich se ztratí, co myslíte, že takový člověk udělá? Nenechá těch 99 na pastvině a nepůjde hledat tu ztracenou? A když ji najde, má z ní větší radost než z těch 99, které mu zůstaly. A právě tak můj otec nechce, aby sebenepatrnější člověk zahynul. Proviní-li se proti tobě někdo z věřících, vyhledej ho a promluv si s ním mezi čtyřma očima. Přiználi svoji chybu, udělal si z nepřítele znovu bratra. Bude-li neústupný, přizvi ještě jednoho nebo dva z věřících, aby byli svědky rozhovoru. Když si ani tak nedá říci, pověz to shromáždění věřících. Když neuposlechne ani je, ať je vyloučen. Mějte přitom na mysli, že co rozhodnete zde na zemi, bude platit i v nebi. A také platí, spojí-li se dva z vás k modlitbám za jakoukoliv záležitost, nebeský otec je vyslyší. Tam, kde se už dva nebo tři sejdou, aby jednali podle mé vůle, tam jsem já s nimi. Potom mu Petr položil otázku. Pane, když se proti mně můj bližní opakovaně prohřešuje, kolikrát mu mám odpustit? 7krát? Ježíš mu odpověděl, ne 7krát, ale až 70krát 7krát. Pán Bůh s námi jedná jako král, který se rozhodl provést vyúčtování se svými podřízenými. Mezi prvními mu přivedli jednoho, který měl u něj milionový dluh. Ten muž však neměl na zaplacení. Král tedy nařídil, aby ho s celou rodinou prodali do otroctví, rozprodali jeho majetek a tak uhradili dluh. On však před králem padl na kolena a prosil ho, pane, měj se mnou trpělivost a já všechno zaplatím. Králi bylo líto toho člověka, propustil ho a dokonce mu celý dluh odpustil. Sotva však ten muž vyšel od krále, potkal člověka, který mu dlužil nepatrnou částku. Popadl ho a křičel, hned mi vrať, co jsi dlužen. Ten chudák si před něj klekl a zoufale ho prosil, měj strpení a já ti zaplatím. Ale věřitel stál na svém a dal ho zavřít do vězení, dokud dluh nezaplatí. Svědky té události to pobouřilo a šli to oznámit králi. Ten si předvolal nemilosrdného věřitele a řekl mu, ty ničemu. Jak velký dluh jsem ti odpustil, když jsi mne prosil. A ty jsi nemohl odpustit svému druhovi tak směšnou částku? A rozhněvaný král jej potom dal zavřít, dokud svůj dluh do posledního haléře nezaplatí. Tak bude jednat můj nebeský otec s vámi, jestliže nebudete ochotně odpouštět druhým. Po tomto hovoru Ježíš odešel do Judska za Jordánem. Mnoho lidí šlo za ním a on uzdravoval nemocné. Přišli za ním i farizejové a chtěli ho vyprovokovat k nějakému výroku, který by mohli použít proti němu. Může se člověk rozvést z jakéhokoliv důvodu? Zeptali se. On odpověděl. Nečetli jste v písmu, že když na počátku Bůh stvořil muže a ženu, ustanovil, muž opustí své rodiče, připojí se ke své ženě a stanou se jednou bytostí? Nikdo nemá právo rozdělit to, co Bůh spojil. Oni však namítali. Proč tedy Mojžíš řekl, že muž může propustit manželku jednoduše tím, že jí dá rozlukový lístek? Ježíš odpověděl.
Toto ustanovení Mojžíšova zákona je ústupkem vaší tvrdosti a nesnášenlivosti. Původní boží úmysl to však nikdy nebyl. Já vám říkám, že kdo se rozvádí z jiného důvodu, než je cizoložství jeho partnera a uzavírá nový sňatek, dopouští se sám cizoložství. Učedníci mu řekli, když mohou nastat takové těžkosti mezi mužem a ženou, pak je lepší se neženit. On odpověděl, tak jednoduché to není. Je zde nutné porozumět Boží vůli. Jsou tři důvody pro to, aby člověk zůstal svobodný. Když je k manželství od narození nezpůsobilý, když mu v uzavření sňatku zabránili lidé, nebo když se manželství zřekne dobrovolně pro plnou službu Boží věci. Rozumíte tomu? Potom k Ježíšovi nosili malé děti, aby jim žehnal a modlil se za ně. Učedníci však domlouvali těm, kteří děti přivedli, aby Ježíše neobtěžovali. On jim ale řekl, nechte je, ať jdou ke mně a nebraňte jim, jejich místo je u mne. Kladl na ně ruce a žehnal jim. Pak odtud odešel. Za Ježíšem přišel jeden mladý člověk a ptal se ho, mistře, jakými dobrými skutky mohu získat věčný život? Ježíš mu na to řekl, snažíš se být dobrý? To se chceš vyrovnat Bohu, který jediný je skutečně dobrý. Plni jeho přikázání a budeš věčně živ. Která to jsou? Zeptal se mladý muž. Ježíš odpověděl, nezabiješ, nescizoložíš, nebudeš krást, lhát, budeš ctít svoje rodiče, své blížní budeš milovat jako sebe. Mladík na to řekl, to všechno jsem vždycky dodržoval, co mi ještě chybí? Ježíš odpověděl, chceš-li být dokonalý, jdi a prodej celý svůj majetek a peníze rozdej chudým a tak budeš mít poklad v nebi. Pak se vrať a staň se mým učedníkem. Mladík zesmutněl a zklamaně odešel. Měl totiž velký majetek. Ježíš pak řekl svým učedníkům, pro zámožného člověka je velmi nesnadné postavit se na Boží stranu. Kdybych to měl k něčemu přirovnat, pak snáze projde velbloud uchem jehly, nežli bohatý branou Božího království. Učedníky to překvapilo a ptali se, kdo tedy vůbec může být spasen? Ježíš se na ně zadíval a řekl, v lidských silách to není, ale Bůh dokáže všechno. Petr se ozval a řekl, my jsme se vzdali všeho a jdeme za tebou, co nás čeká? Ježíš odpověděl, ujišťuji vás, že až přijdu, abych stvořil nový svět, nad kterým budu panovat v plné slávě, pak vás 12, kteří mne následujete, posadím po svém boku jako soudce celého Izraele. A každému, kdo se vzdá domova, bratrů, sester, otce, matky, manželky, dětí nebo majetku proto, aby šel za mnou, všechno mu mnohokrát vynahradím a bude mít podíl na věčném životě. Mnozí první budou poslední a poslední budou první.